Tady, tady všude, všude v těchto místech se Mates Kevič kulal. Hoši vole, já chci novou prdel. Já tam budu dělat to vole jako hovado. Teď tu sedí vykulany. Čau. Ty pičo. Dneska nebude žádný análek, Matěji. To bych nepřežil. Možná nějaký jemný, ale dorážení ne, vole. Sedím, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Už zaostřuješ? Jo. Jdu na mě návaly tepla, zimy. Tak to bude asi přechod pro chodce, ne?